Tuto chvíli dávám pokyn startérovi, aby se to dal pátý dostih dnešního odpoledne cenu podporovanou společností České dráhy. Steeplechase Cross Country třetí kategorie na 3500 metrů. Cena podporovaná společností České dráhy byla odstartována Vinky Vinky a spolu s ním Oriental Lion do čela i hned po startu. První překážka, živý plot, Vinky Vinky, je tam i Oriental Lion, popředí Step Dancer a Cross Eyes, rovněž tak Catch the Cash si hlídá špičku pole. Naopak na konci startovního pole Millerit a Virval, v tuto chvíli Vinky Vinky se propadá na poslední pozici, Step Dancer se ujal tempa, po Bullfinchi následuje živý plot se skok Step Dancer a Cross Eyes, dále Oriental Lion, Catch the Cash a Power Price, dále Virval a Millerit, Vinky Vinky, zatím pole osmi koní velice vyrovnané, živý plot, Cross Eyes a Step Dancer, vedoucí dvojice. Cross Eye Step Dancer, dále Oriental Lion, Catch the Cash, Vinky Vinky Millerit a Virval. Takové pořadí na Poplerově skoku. Po jehož absolvování čeká koně drop. Cross Eyes a Step Dancer budou překonávat jako první. Catch the Cash v poměrně rychlém tempu, rovněž tak Vinky Vinky Oriental Lion, dále Millerit, Power Price a Virval. Živé ploty, dvojice živých plotů, které tvoří křídlo před taxisovým příkopem. Všichni účastníci překonali, v čele dostihu je Step Dancer a Cross Eyes. Oriental Lion na třetí pozici, dále Catch the Cash, Virval, Vinky Vinky, Millerit a Power Price. Steeplechase skok. Všichni překonali a pokračují v dostihu. Možná nám v této fázi dostihu mírně ztrácí Power Price. Malý hadí příkop, jako první Cross Eyes, se dále Catch the Cash. Step Dancer, Oriental Lion, Vinky Vinky, Virval a Millerit se ztrátou zhruba 4 délek. Pole uzavírá Power Price, Catch the Cash se ujímá vedení, Cross Eyes na druhém místě, třetí Oriental Lion, Step Dancer čtvrtý. Dále potom Vinky Vinky, Virval, Millerit a Power Price, koně mají za sebou Steeplechase skok. Catch the Cash a Cross Eyes zavádějí pole koní na malý vodní příkop. Cross Eyes tam byl v méně výhodné vnější stopě, čehož využila dvojice Oriental Lion a Catch the Cash a ujala se vedení zhruba o dvě délky před třetím Cross Eyes, o další dvě délky zpět potom Virval, následuje Vinky Vinky Step Dancer a Millerit ztrácí Power Price, prodloužený taxisův příkop, poměrně rychlé tempo v tomto dostihu. Oriental Lion, Catch the Cash, malý Havlův skok. Dále Cross Eyes, Virval, Step Dancer, Millerit a Vinky Vinky, Power Price nestíhá tempo a bude zadržen a dostih nám nedokončí. Takže koně překonali zatím pro malý Havlův skok, přes oranici nám míří na travnatý oval, Cross Eyes zavede pole koní na travnatý oval, dále Oriental Lion, Catch the Cash a dále potom Virval, Step Dancer v tuto chvíli se propadl na poslední pozici. Steeplechase skok, Cross Eyes tam má pád! A Jan Kratochvíl dostihne, dokončí. Dále potom Oriental Lion, tedy v čele, Virval se posouvá. Dále potom Catch the Cash, Vinky Vinky, Millerit a Step Dancer. Předposlední překážka v oblouku před cílovou rovinou. Oriental Lion ze stáje Repete Vašina s Ondřejem Velkem v čele. Dále potom Virval a Vinky Vinky. Uvidíme, jaká bude cílová rovinka. Možná Virval i Vinky Vinky nasadí k dramatickému závěru, drtivému závěru a dotáhnou se na vedoucího koně poslední Steeplechase skok. V čele dostihu je Oriental Lion. Vinky Vinky a Virval se snaží ještě zautočit, dále Millerit má také pěkný závěr, Step Dancer a Catch the Cash 200 metrů před cílem. V čele dostihu je Oriental Lion, na kterého se dotahuje Vinky Vinky. Vinky Vinky jde do čela, ještě Millerit se nevzdává, možná půjde na druhé místo. Vinky Vinky v tomto dostihu vyhraje. Na druhém místě Oriental Lion, třetí Millerit, čtvrtý Step Dancer, na páté pozici Virval a šestý probíhá cílem
Catch the cash.